Vítejte u školení k Asset Home. Dnes si ukážeme nejběžnější scénář, jak vytvořit účet Asset Home, který je potřebný pro aktivace bezpečnostních řešení ve vašich zařízeních. Před vytvořením účtu Asset Home se přihlaste do e-mailové schránky s adresou, kterou plánujete využít pro vytvoření účtu Asset Home. Pokud jste si již zakoupili předplatné Asset na internetu, přihlaste se k e-mailové schránce, jejíž adresu jste uvedli při nákupu předplatného. Pokud si nejste jisti, která to byla, vyhledejte v příchozí poště e-mail s aktivačním potažmo licenčním klíčem. Vytvoření účtu Asset Home s jinou adresou než u předplatného se věnujeme v jiném návodu. Na začátku si otevřete internetový prohlížeč a zadejte URL adresu home.asset.com. Zkontrolujte si vpravo nahoře, že máte nastavenou češtinu, tedy nepoužíváte automatické překlady anglické verze prohlížeče. V dolní části pod přihlašovacími poli přejděte na odkaz pro vytvoření účtu Asset Home. Zadejte svou e-mailovou adresu, kterou běžně používáte. Po zadání správné e-mailové adresy akci potvrďte kliknutím na potvrzovací tlačítko. Zadejte heslo, které splňuje všechny vypsané náležitosti, tedy je dostatečně dlouhé a obsahuje požadované znaky. Při použití předplatných zakoupených v České republice doporučujeme ponechat vybranou Českou republiku. Akci potvrďte kliknutím na potvrzovací tlačítko a vyčkejte jak na přihlášení do systému, tak přijetí potvrzovacího e-mailu do vaší e-mailové schránky s adresou, kterou jste uvedli při založení účtu Asset Home. Jakmile e-mail obdržíte, potvrďte registraci účtu kliknutím na příslušný odkaz. A je to! Pokud jste při nákupu předplatného použili e-mailovou adresu stejnou, jako při založení účtu Asset Home, předplatné již budete mít ve správě předplatných přidané a nic vám nebrání v aktivaci bezpečnostních řešení. Asset. Digital Security. Progress. Protected.